Michel van Hogen se nechává ve své tvorbě inspirovat mytologií a mysticismem. Svůj poslední projekt zrealizoval na dálnici A5 u Poisdorfu, kde za pomoci silničního válce vytvořil několik hlubotisků. Tímto neobvyklým počinem opustil oblast klasického zpracování tištěné grafiky a uprostřed stavebních prací na dálnici vytvořil jedinečné dílo. Zde se nacházíme na části A5, která je, jak se vidí, v stavbě. A mám tady možnost udělat hlubotisky, jako klasické grafické papíry přímo na dálnici. Jako my tady vidíme válec, který má 20 tun a jak jsem slyšel, tak přede mnou to ještě nikdo nedělal, tak nikdo neví, jak technika, jak to vydrží a to jsme tady, myslím, všichni svědci a máme možnost to pozorovat. Pro mě ta akce taky mám nějaký spoj k té A5, protože to spojuje západ s východem a myslím, že takové spoje jsou velmi důležité, aby lidi mohli spolu mluvit a se poznávat a to je něco jako, kdyby se tady něco narodilo. Něco z toho, ten projekt už dělám rok, jsem na tom, až jsem dostal všechny povolení a tu možnost to tady dělat, tak hodně v mojí hlavě šlo a přemýšlel jsem a potom se stal ten proces. Uvidíme, co se stane. Je to taky, já nazývám moje umění mutát, které přichází z mytologické a mysticistické strany. To znamená, že jsou to věci, které nevidíme a ty přijdou přes umělce, který to potom zrealizuje. Co vás vlastně vedlo k této myšlence? Proč zrovna tento projekt? To nikdy nevím, jako proč s něčím začnu. Něco mě zaujme. A potom s tím začnu a zajímavé je potom poznávat lidi, poznávat situace a v té možnosti potom taky vyjádřit a moji práce. Ovlivňuje vás i nějak okolní prostor, rozdější krajina, zasahuje nějak do výsledku toho díla? Velmi, protože já vidím tu dálnici jako plastiku, jako objekt, která je postavena nebo zasazena do toho okolí, kde, jak vidíme kolem, tady nic není a hlavně, že to začíná, jakože ten bod tady, to 2. prosince se aktivuje a něco se tady stane. Je to velmi krásný, že to je takové nepoužité, že se může vložit ta dimenze toho umění. Chci poděkovat Landesrat Karl Wilfing, který mě opravdu s tím pomohl, politik Dolního Rakouska, který mě pochopil, co tady chci udělat a mě v tom tak podpořil, že to je možný, že tady jsme. Zásadní roli v tvůrčím procesu zde sehrál 20-tunový silniční válec. Tento stavební stroj byl pro tentokrát využitý, co by netradiční pomocník při tvorbě industriální grafiky. 15 tonen schwer. Válec váží 20 tun. Jedná se o variomat, který slouží ke speciálním účelům a zhuštění asfaltu. Dneska jsem nervózní a vzrušený. Je to něco jiného, než být na stavbě. Takové vybočení ze stereotypu. Víc k tomu asi nemám co dodat. Michel van Hogen tvoří sochy, tisky nebo performance. Záleží, jakým uměleckým procesem se chce vyjádřit. Příprava jeho posledního projektu mu zabrala rok života a obnášela zejména získání patřičných povolení. Michel vlastně tady na dálnici A5 u Mistelbachu vytváří industriální grafiky, které jsou tištění pomocí válce, kterým se běžně tady válcuje asfalt a tím pádem jako dává nový rozměr v rámci práce se současným uměním, jakože v rámci industriální grafiky. Industriální grafika je vlastně technika, kterou vymyslel Vladimír Boudník, český autor, který byl jako působící v 60. letech. A Michel tímto projektem se snaží nejen posunout svoji osobní tvorbu do nové roviny, ale zároveň i upozornit na nedostatek výtvarného umění v rámci industriálních staveb, jak v České republice, tak v Rakousku. V rámci Michelovy tvorby se jedná o první projekt, jedná se o projekt, který by se dal částečně srovnat s jeho dřívějším projektem zaměřený na kritiku Temelínu, který proběhl přibližně před 10 lety. Tehdy se jednalo o
performativní happening, zatímco tato práce je spíš zaměřená na výsledné dílo. Jedná se o nový typ té industriální grafiky. Já doufám, že Michel v této práci bude pokračovat a bude to měřítko postupně zvětšovat, protože ta forma samotná je svým způsobem jedinečná. Vznik a tvůrčí proces tohoto ojedinělého projektu dokumentuje také snímek, který bude promítnut v galerii ve Wolkersdorfu 30. září. Zde budou představeny také samotné grafiky. Jsem velmi překvapený, že se to povedlo a to je jasné, že se vždycky přemýšlí o problémy, které můžou se stát, ale lidi tak super spolupracují a technika je v pohodě, tak jsem velmi rád, že se zatím dva povedly a možná, že uděláme ještě třetí. Autor si místo nevybral náhodně. Dálnice A5 pro něj symbolizuje spojení mezi západní a východní Evropou. Myslím, že už se to spojili, národy už se spojili, jenže vidím, že na české straně dálnice se zatím nebude stavit a myslím si, že příští rok lidi budou mít veliký problém a s tím, co všechno pojede přes Mikulov, přes Břeclav a už se těším na ty demonstrace a už se těším na to, jak politici k tomu budou stát a zdravím politiky a nabízím jim spolupráci.